Holky! Teď se vás zatáčím. Pojďte na sluníčko. Větuško! Já si myslím, že jedním z důvodů, proč ale jezdí tak výborně, je to, že by ztratila asi 3 nebo 4 kila své váhy, ne, že by snad předtím měla nadváhu, ale pokud nyní je to opravdu šílovka, důvodka, závodnice, Lehkonová, která právě na těchto těžkých tratích ve vysoké nadmořské výšce sebou neveze ani téko zbytečné váhy. A Norky nám znova projíždějí vlastně bez výměny lyží. Takže ty budou absolvovat. Ale to ti potom hodím to video, ti hodím na Facebook, jo? Proč? Jaký? Co? Jak tady šlapu vodu, jo? Jak tady bruslíš? Po nějaké konzultaci s členem norského realizačního týmu, že není zapotřebí zasluného dne. Přitom tady Norové mývali trošku problémy, aby trefili ideálně mazání nebo i strukturu lyží. A říká se, že to je také jeden z důvodů, proč tady Norky zatím nezajeli takové výsledky, jak se čekalo, přestože mají 2 zlata. Díky Bjergenové ve skiatlonu a Esbergové ve sprinterské štafetě dvojic. Vypadá to, že Eva Vrabcová-Nigletová také nemění lyže a pokračuje dál se Serenou Bunerovou a většinou toho vláčku, nechci říct ve stíhací jízdě, ale ještě pokračuje. Ještě přever toho jenom a natoč to, jako drž to jenom, no? Vyměňuje pouze jedna Finka i Pavka. Pozor, dítě ti někam leze. Jo, Pětuška se chce. Takže no. Opravdu pravděpodobně na sobě závodnice, ale i realizační kteří je zhodnotili, že právě ta časová ztráta. Dnešní den v Soči, jo? No jo, a pak, že tady, takže není hezky, že jo, na světě. Takové počasíčko. Všimli jste sami, že ta ztráta narostla na 50 a více sekund. Čepice musíte dát do baťohu. Ale hlavně, ať tady máte to olympijský park, co šlo na čtvrté pozici. Tam máš nahrány. Bunerová, Dikterová, Žudinová, Kruška, Žánová, no, proti tomu sluníčku Marťo nebude. Fever, Pikonová a Víková, takže tam mají francouzský takový zastoupení. V té skupince pro následovatele stále drží ten předávám. Veteránka Valentina Ševčenková. Vrsli, vrsli. Kamenová šla. Stojíme. A chce zložit párek a jít s rohlíkem.